prokleté zakletí, tělem ti proletí. Tvá duše by chtěla vyletět ti z těla. Láska těl a láska duší říkali jim, jak jim sluší. Láska duší a láska těl, každý po nich kousek chtěl vyrvat jim. Ta báseň je uhranula, je nádherná. A já tam mám na závěr takový malý, drobný, dramatický prvek. Jenže já když to báseň říkám a nevaruju předem, tak lidi začnou tleskat, ale předčasně. Je to něco, čemu se říká potlesk précox. Něco jako bylo ejakulácio précox, tak tohle je potlesk předčasný. Já jsem to taky hodně přešel. A musím říct, že Martinova četba proti mně je daleko bohatší. On má daleko širší záběr. No, když jsme přečetli stejný, máme dokonce své stejné literární miláčky, Stefana Zweigla, já nevím, ještě bych jich pár vyjmenoval, ale některým věcem jsem se ale nedostal. A potom i žena se nemá vyprávět o holkách jiných, nikdy notabene o vztazích s těmi jinými, i kdyby nám to připadalo sebevíc zajímavé. To je velká pravda. To bylo první naučení, že jsem si odnesl s knihy Mark Twaina, Dobrodružství Tomase. Ukázka. Musíš si vybírat mě, protože tak se to dělá, když jsou lidé zasnoubeni. Jíta, to je hezké. A ani jsem o tom nevěděla. To je velká švanda. To, když jsem já a Emil Lorencová, vyjevené oči tomu by ukázali, jak hrozné chyby se dopustil. Zarazil se a zmateně umlkl. O, Tome, tak já nejsem první, s kterou si byl zasnoubený. Dítě se dalo do pláče. Tom řekl, neplač, Becky. Já už o ní vůbec nestojím. To není pravda, Tome. Sám víš, že o ní stojíš. Tom se pokusil vzít jí kolem krku, ale odstrčila ho, obrátila se tváří ke zdi a plakala dál.